Opatrně, je tam. Tak. Super, Miro, super. Zamer! Pojď! Ještě kousek! Ber. A naposledy. Thank you.
seš v půlce. Pojď Mirečku, pojď, super, perfektní. No dívej, jak ti to jde, perfektní. Pak mě nebude na oklízaní, to je tam zrbené. Hodinu se tam. Ano, oni už byli tady. Narvi to tam. Dobrý, pojď. Zhruba 10 schodů, bude tam je za sebou. O, zaber! Zaber! Sedm, patnáct, 34, Míra Neveselý.